Mnoho aktivistů a lidí s dobrými úmysly zvyšuje povědomí o problémech, kterým náš svět a lidstvo čelí, což je rozhodně potřebné a nutné. Důležité je však pochopit, že vše, co vidíme na globální 3D úrovni, probíhající války, zvěrstva, útlak, ztráta svobody, sledování, chamtivost korporací, fluorid ve vodě, geoinženýrství, chemtrails, farmaceutika, očkování, náboženská a politická korupce, sexuální patologie, rasismus, ovládání mysli mainstreamovými médii a zábavním průmyslem, transhumanismus, umělá inteligence a tak dále jsou výtvorem nebo silně ovlivňovány okultními nepřátelskými silami, které vládnou lidstvu již po tisíce let a využívají své lidské loutky k uskutečňování své agendy klasickým způsobem rozděl a panuj na neviditelných úrovních. Jejich primárním cílem a agendou je a vždy bylo udržet lidstvo uzamčené ve frekvenčním vězení a živit se emoční energií, která vzniká prostřednictvím utrpení, polarizace, dramat, chaosu a bojů mezi lidmi, ať už na globální úrovni prostřednictvím válek nebo prostřednictvím mezilidských konfliktů v každodenním životě, rozděl a panuj. Země je farma, jsme majetek někoho jiného. Charles Fort. Jde o to udržovat nás v neustálém stavu strachu, fyzického přežívání a omezeného pětismyslového vnímání a požitků odpojené od hlubší moudrosti našich těl a našeho božství uvnitř. Přemýšleli jste někdy o tom, proč v celé historii lidstva neustále dochází k válkám, zvěrstvům a různým kontrolním mechanismům, ale nic se vlastně nemění? Jen se to převléká do různých tváří a převleků jako ve vězeňské cele, ale neviditelné vězení je tu stále. Lidé říkají, že je to jen lidská přirozenost a ego, ale zpochybnili jsme někdy skutečně pojem lidská přirozenost a všechno, co nám bylo o lidstvu řečeno? Jsme GMO, geneticky modifikovaní hyperdimenzionálními mimozemskými silami, které jsou skutečnými architekty Matrixu. Považují Zemi a lidi za svůj majetek a chovají nás jako dobytek, na kterém se má pořádat jarmark. Společnost a moderní oficiální kultura, jak ji známe, je z velké části mimozemským výtvorem, nikoli lidským. Je to Vertigo v akci. Tyto nepřátelské síly, které dostaly v průběhu věků různá jména, o nich se píše ve starých ezoterických naukách, nám také vštíply dogmatické náboženské přesvědčení a stojí za zkaženou spiritualitou náboženství New Age, mimozemským virem. Je to patologie, která se normalizovala. Pouze zaměření na 3D projevy Matrixu nikdy nepřinese skutečnou pozitivní změnu, ani k ní nedojde prostřednictvím žádné z Matrixových institucí. Nezáleží na tom, koho obvinujete nebo na koho se zaměřujete v rámci 3D úrovně Matrixu. Vlády, ilumináty, sionisty, jezuity, bankéře nebo jakékoliv skorumpované politické korporace, všichni jsou sami loutkami. Pochopení hyperdimenzionálního matrixového kontrolního systému je v dnešní době zásadní pro každého, kdo se chce probudit a mít lepší svět. Upřímná vnitřní práce a deprogramování se z konsenzuální reality je také součástí toho, abychom se spojili s naší božskou přirozeností, vaše suverénní stělesnění pravého já, abychom překonali zmutovaný Matrix. To je velká práce a není to snadná cesta, protože zahrnuje čelení našim strachům, zraněním, traumatům a zpochybňování našich hluboce zakořeněných společenských přesvědčení. Deziluze je nevyhnutelnou součástí tohoto procesu. Samotný boj proti vládám a psychopatickým elitám na 3D úrovni nepřinese konec válek a utrpení, neboť elity samy jsou jen loutkami a figurkami hyperdimenzionálních negativních sil, které je plně obsadily. Hlasování a tedy souhlas s tím, aby nám bylo vládnuto a víra v náboženství vlády je rovněž archonským konstruktem kontroly mysli, včetně hlavních světových náboženství. Jsou navržena tak, aby udržovala lidi uvězněné mimo jejich vlastní svobodnou vůli a odpojené od jejich vnitřní duchovní autority, protože se vzdávají své moci a stávají se autoritářskými následovníky, kteří hledají řešení a spasitele venku, ať už jde o politiky, duchovní náboženské vůdce, technologie nebo i mimozemšťany, kteří mají porazit kabalu, spasitelský program New Age. Pouhé soustředění se na ekologické otázky GMO, klimatické změny a podobně také nikdy nepřinese lepší svět v dlouhodobém horizontu, protože to je jen řešení symptomů.
Opět platí, že většina toho, co vnímáme jako problémy, které je třeba řešit na 3D úrovni, jsou projevy okultních sil, které vládnou a působí skrze lidstvo již po eony. Působí prostřednictvím stínů a pracují skrze nás skryté za závojem mimo naše pětismyslové vnímání. Je v jejich zájmu odvést naši pozornost od toho, co se děje, aby nás udrželi uvězněné ve frekvenčním vězení, uzamčené v režimu fyzického přežití a bojující se stíny na zdi. Nevědomost není blaženost ani neslouží jako ochrana. Hyperdimenzionální nepříznivé síly ovlivňují v různé míře každého z nás. Lidé, kteří nechápou, jak funguje neviditelná manipulace nejen ve světě jako takovém, ale i prostřednictvím jejich vlastní mysli, mohou být využíváni jako nevědomí agenti Matrixu, s nimiž se hraje jako spěšáky na šachovnici, aniž by si toho byli jakkoliv vědomi. Nenechte se rozptylovat stíny na zdi. A nenaznačuji, abychom ignorovali 3D problémy našeho světa, ale abychom je viděli v kontextu mnohem širšího obrazu. Klíčem k překonání Matrixu není jen znalost toho, co je Matrix mimo jeho 3D projev, ale hlavně upřímná ezoterická práce na sobě, práce se stíny, léčení našich zranění a traumat, neboť právě ony jsou vstupními body, skrze které s námi nepříznivé síly manipulují. Proto z vyšší perspektivy vývoje vědomí nás tyto okultní síly mají také něco naučit. Je důležité nespadnout do pasti obviňování a oběti, protože to je velmi nízký stav vědomí, ve kterém chtějí tyto síly, abychom uvízli. Prostřednictvím procesu stělesnění, integrace duše a individualizace duše se znovu napojujeme na to, kým skutečně jsme, na naši podstatu a ukotvujeme vyšší frekvenci lásky a božství propojenou s naší vnitřní celistvostí a celistvostí přírody. Tímto alchymistickým procesem transformujeme sebe i svět z olova na zlato, z našeho nižšího egoistického já na naše božství a pravé já. Láska je světlo a poznání a brána k přijetí gnóze, vyššího poznání, které nelze vnímat 5 smysly ani naší malou drobnou myslí. Tento proces v době přechodu znamená sestupovat a vzestupovat zároveň. Cesta k probuzení se spirálovitě stáčí nahoru, dolů, dovnitř, ven, tam a zpět, rozšiřuje se na všech úrovních a vše vynáší na povrch. Vše, co v nás spí a je nevědomé, se dostane pod reflektor pravdy. Vše, co jsme v sobě potlačili, musí být v určitém okamžiku naší cesty procítěno, uvědoměno a transmutováno. Nikdo nás nezachrání, žádný vůdce, spasitel, autorita, dokud neodpovíme na volání božského hlasu v našem nitru, který se skrývá za iluzorními konstrukcemi identifikace osobnosti. Je to nejvyšší stav bytí stělesněné zkušenosti, kterému se mysl a intelekt nemohou ani přiblížit. Rozdílné stavy prožívání reality, které se projevují uvnitř a mezi lidskými bytostmi v tomto období přechodu, jsou také stále zřejmější a souvisejí s rozdělením reality na časové ose. Někteří lidé totiž upadají hlouběji do snového stavu a zaměňují realitu za iluzi a iluzi za realitu. Nechávají se chytit do Matrixu se všemi nástrahami a pokušeními nižšího já, které nastražily hyperdimenzionální nepříznivé síly. Mezitím se jiní začínají stále více a odvážněji probouzet do své pravé podstaty a stávají se vědomými převodníky boží vůle jako frekvenční kotvy v rámci rozvíjení kosmického plánu. Tyto rozdílné cesty také nelze odsuzovat, protože rozdělení z vyšší perspektivy také odráží kosmickou rovnováhu a obrovský rozdíl v lekcích duše, které má každá lidská bytost v dnešní době stělesnit. V podstatě je každé lidské bytosti určeno, aby se probudila každá ve svém vlastním čase a individuálním způsobem a v průběhu životů, jak rozehráváme toto kosmické drama a komedii. Jsme však daleko od toho, abychom v blízké budoucnosti zažili jakoukoliv představu kolektivního probuzení. Vydejte se tedy na cestu, nepodléhejte strachu, nebojte se temnoty a hlavně si užijte jízdu. Tohle je intenzivní, ale také vzrušující doba. Jediná cesta ven je dovnitř a skrz a na konci tunelu je světlo. Ve skutečnosti je tunel tvořen samotným světlem.